Zdravím a po týdnu vítejte u dalšího videa. Dnes se podíváme na další várku děsivých videí. Hned jako první se podíváme na video od jednoho youtubera, který má svoji tvorbu založenou na prozkoumávání opuštěných budov, kde se následně snaží zjistit, zda se uvnitř nachází něco, co by nemělo. V tomto videu se vydává do opuštěného domu, ve kterém se má vyskytovat aktivní entita, která děsí každého, kdo se tam rozhodne jít podívat. V jednu chvíli dokáže autor natočit něco, z čeho jde mraz po zádech. Hello? Oh my f***ing god. What the f***? The f***, man. What the f***? Nah. I swear to god, that just moved on its own. What the f***? This EMF's going crazy, man. Ransacked. So cold in this place. Wow. Because they're completely trashed, completely. Hello? Hello? To nejděsivější přišlo pravděpodobně ve chvíli, kdy společně se Spiritboxem procházel chodbou a mezitím natáčel místnosti. V jedné jsme si ale mohli všimnout této temné postavy, která seděla v křesle. Dle nulové reakce si může myslet, že si toho autor ani nevšiml. Jakmile se tam ale vrátil s tím, že měl pocit, že tam někdo byl, tak tam už samozřejmě nikdo není. Co byste dělali vy, kdybyste na tohle narazili? Jako další se podíváme na video, na které jsem narazil na Redditu. Autor tohoto videa pracuje jako hlídač v jednom nejmenovaném kostele. Jednou v noci, kdy procházel spodní prostory kostela, začal slyšet zvuky, jako kdyby tam někdo s ním byl. Samozřejmě tam byl ale sám. Rozhodl se tedy, že zkusí chvíli počkat a pokusí se natočit důkaz, že tam slyší kroky. Poslouchejte tedy pozorně. Well, I heard some footsteps. Above me, below the church right now. Maybe I'll hear it again. Thank you.
Ke konci videa jsme to mohli slyšet nejlépe. Na videu jsme mohli opravdu slyšet, že tam pravděpodobně nebyl sám. Mnoho lidí psalo, že se mohlo jednat buď o trubky, a nebo jen nějaké zvíře. Autor ale oponoval tím, že tohle není poprvé, co se něco takového stalo, a trubky už také slyšel a není to vůbec podobné. Autor také dodal, že kostel už stojí skoro více jak 150 let a díky tomu si myslí, že se uvnitř vyskytují duše, které jsou uvnitř uvězněné. Nyní se podíváme tentokrát na sérii videí od autora, který má svůj TikTok účet plný dost děsivých videí, které pravděpodobně natáčí on sám. Na těchto děsivých videích si vybudoval dost velkou popularitu, hlavně taky z důvodu, že lidi chtějí vidět, co se to vůbec na těch videích děje. Jedno jeho video jsme zde měli posledně, jakmile uvidíte ty další, tak hned budete vědět. Každé jedno video je více a více děsivější. Jak jsme mohli totiž vidět, tak hlavní roli tady hrály tyto dost strašidelné kreatury, které dokázal autor natočit. K těmto videím autor ale vůbec nepřidává žádné informace. Tudíž si můžeme jen domyslet, jak tohle dokázal natočit. Co si myslíte? Následující video bylo natočené touto autorkou, která v daný okamžik jela po silnici, když ale najednou si všimla něčeho dost zvláštního. I hned se rozhodla zastavit a začala společně se svým synem natáčet. Jakmile si toho začali všímat i ostatní řidiči, tak si autorka uvědomila, že tohle asi normální nebude. Ups. That's freaking weird, man. Isn't it? Yeah, like there's someone else taking a picture. Right? It's just so weird because it should be moving. Yeah, I don't see any, like... I don't see anything, like... Right? Alright, well, I'm ready to drive. Yeah. What if it just dropped all of a sudden? Wouldn't that be freaky? Okay, well, let's go before it just drops on us. Jak jsme mohli vidět, tak tento neznámý objekt byl ve vzduchu na místě a naprosto bez pohybu. Hodně lidí si myslí, že se jedná o nějakého ptáka. Musím uznat, že to vypadá i dost podobně, ale nedokážu si nějak představit, o jakého ptáka by se mělo jednat. Co si myslíte vy, že to je? Opravdu se jedná o nějakého ptáka, a nebo je to něco úplně jiného? Jako další se podíváme na video, které bylo tentokrát natočené bezpečnostní kamerou. Kameru má nastavenou autor na svém pozemku, který nemá nejmenší. Právě tato kamera jednou v noci zachytila pohyb, když tam zrovna neměl nikdo být. Jakmile si autor prohlédl záznam, tak si myslel, že to byl nějaký zloděj. Později ale uviděl něco, co se nedá jen tak vysvětlit.
Hned od začátku videa jsme mohli spozorovat tuhle tmavou postavu, která se prochází autorovi po pozemku. To nejdivnější ale přijde ve chvíli, kdy se tato postava dostane až k této zdi, kterou taky doslova projde skrz naskrz, jako kdyby tam nic nebylo. Dle autora tam ale zeď nekončí, což taky konec konců můžete vidět i na kameře. Dle jeho dokázala kamera natočit nadpřirozený jev, který ještě předtím nikdy neviděl. A jako poslední se podíváme na video, které pochází z mexických končin. Dva autoři, které máme zde dost často, se v tomto videu vydávají do jednoho již opuštěného domu. Ten totiž několik let zpět vyhořel s tím, že místní rodinu proklela čarodějnice, která prý zavinila jak požár, tak i úmrtí celé rodiny, která se uvnitř nacházela. Jakmile se tam s kamerami vydali, dokázali natočit důkaz toho, že tam pravděpodobně někdo zůstal. Mucha basura, güey. Huele algo mal aquí, ¿eh? Esta casa. Hola. Voy a poner el espíritu. ¿Poc? ¿Un golpe, eh? Fue un golpe, güey. Fue un golpe, güey. Ay, cabrón. Alguien corrió acá afuera, eh. ¿Escuchaste? ¿Sí lo escuchaste? Sí, sí, sí. ¿Hola? O sea, ¿qué tanta probabilidad hay en eso, güey?
¿Qué? ¿El techo? ¿Qué ¿El techo, güey? Sí, sí, sí. ¿Hola? ¡Ey! ¡Ey, buenas noches! El aire, ¿ya viste? Sí, sí, sí. ¿Despuésito de qué? ¡Atrás, atrás! ¡Ey! ¡Ey! ¿Pasos otra vez, eh? Sí, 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 sí. ¡Ey! ¡Buenas! A ver, tú ve para allá. Pero, no mames, nomás allá hay techo. ¡Ah, no mames! ¿Un bote, güey, de plástico como de refresco? Ajá. Se movió, güey. No mames, güey, ¿cómo? Neta, güey. ¡Hala! No mames. ¿Qué fue eso? No mames. Fue arriba, ¿eh? Güey, te lo juro, güey, como que algo se andaba cayendo del techo, güey, te lo juro. Jak jsme mohli především slyšet, tak v tomto domě strašení určitě neskončilo. Už jen to, že má být tohle místo prokleté, je jasný důkaz toho, že tomuto místu se má raději vyhýbat.